Moji drazí přátelé, kamarádi, sešli jsme se tu dnes, abychom doufám pohřbili Garena, Talona a Nocturna společně s Wukongem, kteří měli dostat nerv. Pamatujeme si je jako hrdiny, který nikdo nikdy neměl rád. Nemají moc skillshotů a dobří jsou vlastně jenom v mačkání třech tlačítek, aby ti dali IKáčko. Budeme na ně spolíhat, vzpomínat jenom v tom nejhorším. A mimo jiné taky uděláme zbytek patch notes 10.7, takže pojďme na to, přátelé. Pojďme se podívat, co pro nás má Rito Games připravenýho. Takže v první řadě uvidíme buff Akali. Woohoo! Mark Smeni, vyserte si oko. A potom buff Korkyho, buff Galia. Buff Iverna, do prdele. Buff Kaiza, ok, Mark Smeni, jak si nevyserte oko. Nasus, Riven, Zin. A pak už jsou tady ty nerfy. Takže si všechno tady tohleto projdeme. Ať se podíváme, co nás čeká v lolku. A na co společně můžeme mrknout a na co ne. Mimo jiné taky uvidíme skin na Malzahara. Takže hoši, už ho tam nakupujte, už to tam žhavte. Všichni Malzahar OTP. Woohoo! No a taky skin na Tristanu, skin na Urgota. Worldbreaker Maokai. Worldbreaker Sion. No a Veigar. Takže tak. Taky bych vám rád v neposlední řadě připomněl jeden důležitý fakt. Hoši, jestli pak víte, co se děje za hodinu a 20 minut. Nezapomeňte, že nás čeká oficiální trolící den. Takže zítra je... zítra je 1. apríla. Takže oficiálně můžete si připravit nějaký ten solidní trolíček na někoho, koho byste chtěli. Tak vám to jenom tak připomínám, abyste, nevím, zamkli staršího bráchu třeba venku, když se vrací v noci v hospody. Haha, prýjela tak. Takže, teď už ale ke změnám. Ať nerušej, furt budou vyskakovat, když někdo dá to nějaký alert. Ale v hospody v dnešní době... Takže, jak jsme zmínili v posledním patchi, pracovali jsme na nějakých matchmaking vylepšení, jako je například autofill balance, aby jsme měli jistotu, že každá liga bude tak moc fair, jak je to jenom možný, nebo každá hra ligy bude tak moc fair, jak je to možný. V návaznosti na tyhle změny budeme pracovat na tom, aby, já to teď asi nechápu, teď to už dělali, já tomu nerozumím, teď oni píšou, že budou pracovat na tom, co nám před rokem tvrdili, že už udělali. Muzika na hlase, už to vypnu. Ok, sorry. Před rokem nám tvrdili, že proběhl balance solo dua. A teď nám píšou, že budou pracovat na balancu solo dua. Já tomu nechápu. Mně to nějako nevychází. No to je jedno, prostě... Riot evidentně bude dělat to, co měl udělat už dávno a tím pádem tak, jak balancovali, aby na obou dvou stranách byl vždycky stejný počet hráčů, kteří jsou autofilnutí, tak aby tentokrát na obou dvou stranách byl stejný počet hráčů, kteří hrajou solo duo. Pokud znovu nelžou. Takže tahle změna se okamžitě aplikuje na solo duo právě teď a budeme to sledovat a případně to přidáme do Flex a Normal Games. To není ve Flex Queue? Ty vole. A už chápu, tady mají nějaký vysvětlení, ale i tak je to divný. Okay, takže čempioni. Na League of Legends Rift nám přistává jeden hrdina, který je neuvěřitelně milej, roztomilej a krásnej a všichni se na něj těšíme. Takže přátelé, prosím, přivítejme ještě jednou Fiddlestickse. Po Rivorku. Watch. Whole countryside's on edge after Fuss Barrel. Yeah. Filthy mages. They show up here. They show up here, and I'll come. Tedric? Hey. Tedric! Help me! Help me! Tedric! Thank you.
Baba! Rengar. Takže Fiddlesticks teďka bude novej na Riftu. A víceméně očekáváme, že bude hrozně nevybalancovaný. Nevíme, jestli bude broken nebo k hovnu, ale málo kdy se podaří přidat hrdinu, který je prostě dobře balanced, když je takhle komplexní. Fiddlovi zanechali všechny ty důležitý aspekty, který měl. A tím pádem očekávám, že ho budou hrát furt stejní hráči, možná bude atraktivnější pro nový hráče. Mě přece jenom reworkují hlavně hrdiny, který moc prostě hráčů nemá, aby je zatraktivnili. Nejde ani o to, že by Fiddle jako takovej byl moc unbalanced, tak jak byl předtím, akorát nebyl úplně vhodnej, ten kit byl zastaralej a teďka by to prostě mohlo být atraktivnější pro ty lidi, což je asi to hlavní. Podíváme se taky mimo jiné na změnu Akali. Pokud jste měli pocit, že Akali je moc slabá, budete mít ten stejný pocit, ale trošku jí přidávají na lince, takže žádný výrazný buff pro Akali, kromě toho, že jí přidávají 20 vteřin na ranku 1 a potom 10 vteřin na účko, tak aby měla ještě víc možností vzít killy, ale pořád je ta hra za Akali ze začátku dost nudná, tohle tomu snad trochu pomůže. Třeba se Akali zase trošku vrátí do solo queue. Protože i když ten původní cooldown byl 160, nakonec to udělali 120, tak pořád ten cooldown je dost dlouhej a bez toho Akali nemá teďka už moc kill pressure v early game. Víceméně jednou za 100 vteřin, když nepočítám cooldown redakci, se ti teď Akali pokusí zabít. Díváme se na Corkio, jeho special delivery, neboli direct hit burn duration, tak jak ho má v dvojitým Včku, když se bere tu pakáž, když se bere tu krabici v bázi, tak už nebude vteřinu a půl, ale dvě vteřiny. Znovu chtějí teda posílit Corkyho playmake v moment, kdy má package, aby to použil i na něco jiného, než na zapušování sidelinky a následný kolaps. Jestli jim to povede nebo ne, věc druhá. Si upřímně myslím, že pořád se Corky bude hrát dost stejně, že bude se snažit forsovat nějaký fighty, když bude mít special delivery, ale že když zrovna nebude o co fightit, tak asi těžko budeš vyhledávat nějaký fight jenom skrze to, že ten package máš a spíš si budeš farmit sideline a použiješ to defenzivně. Tak se to konec konců teďka hraje. Se týče Galia, tak Galio byl hrdina, který se hrával kompetitivně hrozně moc, pak mu museli oddělat jednu herní mechaniku, aby byl trošku vybalancovanější. A od té doby se přestal tolik hrát, pořád se hrát dá, zvláště na support roli, teďka se nám malinko vrací na midlane. A tak mu chtějí dát další novou změnu na ultimátku, na kterou má giganticky velký cooldown, aby mohl zase být trošku proaktivnější pro své teammatey. Takže. O. Zajímavý. Takže Shield of Durant má, Durant má takovou pasivku. Je to Magic Shield. A ten shield teďka dostanou všichni, na který budou v tom kruhu, když Galio rozkočí. To znamená, že posilují znovu Galiovu stránku jako toho anti-mage, který měl být vždycky silnej proti mágům, tak byl Galio nadizajnovaný. A upřímně se spíš z něj stal midlane tank pro všechno, který protektí supporta, anebo který dává IKáčka. Záleží na tom, jak itemizuje, jak je feedlej. No tak teďka mu dávají znovu trošku té supportící utility pro jeho tým. Je to podle mě lepší, než kdyby buffovali jeho přímou sílu skrze jeho schopnost bojovat jeden na jednoho nebo jedna ve dva. A myslím si, že tahle změna je v pohodě. Galio furt bude neuvěřitelně nudnej hrdina, alespoň pro mě, kvůli velkým cooldownům a velké předvídatelnosti. Nicméně kompetitivně mu tady tohleto zase něco málo pomůže proti AP champům a zároveň vám to může zvednout winrate, pokud třeba Galia teďka hrajete. Garen dostává zase nějaký změny. Pasivka bude mít o vteřinu větší cooldown, což je ten healing, který dostává zpátky, a Decisive Strike, neboli Kvéčko, bude mít menší movement speed. Jo, je to tak. Ten movement speed je později o něco delší, o 0,1 vteřiny, takže téměř stejný, ale ze začátku je kratší. To znamená, že víceméně než Kvéčko vymaxuje Garen, tak bude slabší, ale potom bude stejně silný. Plus minus autobus, tyhle změny pro Garena víceméně nejsou zas tak moc relevantní. Pokud hraješ Garena, hraješ ho z jinýho důvodu, ne protože bys měl velký bonus movement speed na Kvéčku, když je to součástí kitu a tím pádem i na základě těchto změn Garenovi malinko spadne winrate, ale pokud Garena hraješ, můžeš v tom pokračovat dál, sice tu změnu trochu pocítíš, ale to se nedá nic dělat. Ivernovo Ečko a Ivernova Daisy neboli Účko dostávají změny.
Trigger Seed, neboli to E, teďka bude mít větší base damage, a to konkrétně o 10 z začátku a až o 30 to bude scalovat. Takže docela solidní buff pro Ivernia a pro jeho klíčový spell, který on, pokud se nepletu, maxuje jako první to Ečko. Opravte mě, pokud se pletu. Nevím, jestli nemaxuje root, ale myslím si, že ne, že ten shield jde jako první. A co se týče Daisy, tak Daisy má z začátku dost velký cooldown, protože má dost velkou value, nebo hodnotu, jak si říká, pro svůj tým. A tím pádem můžeme mluvit o tom, že když tady tohle to buffnou, tak Ivern bude moct být proaktivnější dřív a bojovat dřív o ty objektivy a tak dále. 20 vteřin stejně jako u Akali, docela dlouhá doba, takže docela fajn tenhle ten buff, ale není to game changer. Není to, že teď se začne hrát Ivern, to už víc mu pomůže tady tohleto. Takže Kai'Sa, supercharge neboli její Ečko, dostává změnu na cooldown, tak aby po vymaxování znovu bylo o něco přívětivější pro své hráče. Můžeme mluvit o tom, že z začátku ty cooldowny jsou stejný, jak na ranku 1, tak na ranku 2 a pak se to teprve liší. Nebo na ranku 2 je to 0,5 vteřiny, to je docela jedno. Ale zkrátka to jde rychleji a rychleji dolů, dokud se nedostaneš do 2-vteřinového rozdílu. Což je rozdíl, který už se dá zhodnotit jako velmi přínosný. Velmi přínosný, bych řekl. Násusovy změny na Včko. Včko bude mít větší... What the fuck? Sedmset range? Kolik je sakra 700 range? Takže Nasus už tě nemůže slowovat jenom od inhibitoru, ale přímo z báze už. Nasus bude mít větší range, než má teďka třeba Caitlyn. Paráda. Podle mě je to bomba. Jakoby... bych tu hru třeba už raději nehrál. Spirit Fire, Ečko a Armor Reduction. Jesus Christ! 45% Armor Reduction. Ještě o 10% navíc. Okay. Dobře, takže, hele, Nasus pořád bude mít stejně silný a slabý stránky. Rozdíl teďka bude v tom, že jeho winrate bude strmě nahoru, protože v těch teamfightech on najednou bude moct zaslouvovat a zatargetovat čempiony, který by mu jinak utekli. Z té tak se najednou zvedá brutálně jeho value při gengování. To znamená, že když budeš dávat gank na Nasus linku, tak ten range na ten slow je tak obrovský, že už ho skoro vždycky dá. A není to tak, že mu z toho utečeš, z toho range. A ten Spirit Fire z začátku je úplně irrelevantní, ta armor redukce skoro, jo? Protože když má někdo 50 armor, tak jestli mu redukuješ 20 nebo 25, to je jako procent, to je úplně jedno, že jo? To je skoro nic. Ale v late game 10% armor redukce, když mlátíš do tanka, co má 200 armor, tak to je prostě 20 armor, který ty mu šlehneš dolů. Jako tady tím Ečkem. Takže hlavně proti tankům, proti kterým je Nasus specificky dobrý counterpick. Jo, většinou keríčka říkají, no, Nasus, ten ničí hlavně keríčka, ale to není pravda. Nasus zas tak proti keríčkům dobrý není. Jenom v úplném hyper late gameu, kde jim prostě naflešuje na hlavu a dají níkáčko. Jasně, ale v ten moment už je Nasus dobrý proti všem a nemá counter. Ale Nasus má hlavně problémy v tom, že se dá relativně snadno gangovat a jeho síla roste hrozně pomalu. A tím pádem on se hraje hlavně do tanků, který ho nejsou schopni zabít. A tím pádem je ta armor redukce dává smysl. A tudíž, dejme tomu, že pokud vidíte, že enemy piknul třeba čím dál tím častěji hrající se ho Maokai nebo třeba Orna, tak proti tomu Nasus může být teďka úplně skvělá volba. Stačí chvilku stakovat, chvilku tam něco dělat a pak dáš všem přes držku. Zmlátíš všechny hulkou. Takže Nocturna dostává, ježišmarja, tak to je ovšem gigantický nerv. Health region o 1,5 dolů, což trošku zabolí v džungli, ale úplně minimálně. A Magic Resist Growth v tomhle případě o 0,5, což je víceméně nějakých 9 rezistencí v late game. OK, trošku to pomůže, ale i kdyby Nocturne není nějak broken, takže je to malinká balanční změna. Nocturne bude o něco slabší proti AP champům v late game, v early game ta změna nejde poznat, takže je to docela fuk. A stejně máš spell shield, stejně koupíš Edge of Night, stejně najdeš způsoby, jak ty APčka zabít, takže je to jedno. Oni v tomhle případě mid-turn has gone from meme to nightmare.
se chtějí zbavit hlavně Midlane Nocturna, no. Proto tady tyhle ty změny konkrétně. Jo, ale vesměs to odsere Jungle Nocturne v první řadě, protože Midlane Nocturna za stolik lidí nehraje a pokud hrajou, tak podle mě nejsem si jistý, jestli 3 rezistence v early game na tom něco změní. Nebo 2. A jelikož kupuješ Tiamat, tak stejně ten health regen získáš hnedka zpátky. Takže skoro celý, takže to bych řekl, že na midlane není tak velký nerf, jak si myslí. Ok, Riven. No, Riven určitě potřebuje buff, no. Riven podle mě určitě potřebuje buff. Fungují stránky s datama. Tak mám smůlu, nepodívám se, jaký má win rate. Nefunguje. Nevím, no. Jako balanční změna na hrdinu, který má 50,4% win rate. Proč? Proč? Dobře, to je Platinum Plus. Dobře, jak se podíváme, Gold. OK. Takže je to kvůli hráčům na nižších divizích. Pak nechápu, proč nemá buff třeba i Irelia, ale Irelia by se asi abusovala v kompetitivu. Na vyšších divizích má Riven win rate úplně v klidu, na nižších divizích ho má horší, takže jí chtějí pomoct, hlavně nejsem si jistý, jestli zrovna jako tady tuhle tu změnu, health regen změnu, ocení low elo hráči, protože ti většinou jsou netrpěliví, ti ocení spíš ty base HP jako takový. Ale ok, proč ne? Je pravda, že Riven se asi abusovat moc v kompetitivu nebude, zatímco Irelia, kdyby buffly, tak se určitě abusovat bude, takže tak. Pojďme teda dál, pokud hraješ Riven, asi příjemná změna, ne nějak moc zásadní na můj vkus. Myslím si, že největší problém u Riven je její cooldown na Ečku a celkově Ečko je nejvíc problematický spell v celém kitu, protože díky tomu, že máš teďka Buffley Death Dance, její win rate půjde určitě nahoru, jakmile lidi začnou hrát tu Riven s tím Death Dancem pořádně, protože zatím to hraje pořád relativně málo lidí, tu Riven, ale jakmile to začnou hrát, tak zjistí, že pomocí vykrývání toho Ečka ty vlastně spaluješ ten damage, který dostáváš toho Death Dance'u. Takže vlastně ty redukuješ neustále 20%, 30% damage a furt ho bereš do toho štítu, který skoro nemá cooldown. Připadá mi Riven teďka nesmyslně silná na tomhle peči. Díky tomu novým Let's Dance'u, kdy vydrží úplně neskutečně moc. Víc než by měla, podle mě. Talon a jeho Rake dostává nerf. Initial damage, tedy to první vhození, je o něco nerfnutý, ten base damage je menší, už tak není moc velký. Ten damage, když se to vrací, má být výrazně větší. A teďka není větší fairly game. Kámo, oni sebrali Talonovi early game. Oni sebrali Talonovi early game. Hele, on ve výsledku bude mít víc damage v pozdějších fázích, než jeho teď. Protože z bonus attack damage to vyscaluje zpátky. Tady měl 0,6, teď bude mít 0,7. Ale na těch prvních levelech, kdy ti dává first bloody a podobně, tak bude mít najednou vorost mean damage. Jako bude mu tam chybět 5 damage na tom Včku a potom dalších ještě 25 na tomhletom. To znamená, bude mu chybět prostě 30 damage třeba v early game z toho Včka, což je hrozně moc, jako jo. Vždycky, když umíráš proti Talonovi, tak tikáš na ty poslední vteřiny té dotky a ignitu. A 30 životů, když zapneš potion, ti můžou zachránit život úplně v klidu. OK, Wukong, očekávám nějaký gigantický nerfy, passive stone skin, bonus armor 5 až 11, sníženo na 5 až 9. OK, slabší late game, proč ne? Sice o málo, ale o trochu jo. Nimbus strike, early game stejná, late game nerfnutá, docela velký nerf. Velký nerf na Nimbus strike. 40 damage C je dost, to je dost. Tak proč ne? Dobrá. Takže Zin, Determination, dostává nějakou změnu, a to konkrétně velikost healu a jeho scaling. Takže Zin se bude víc healovat v pozdějších fázích. A na těch pozdějších levelech se dostane až na hodnotu výrazně vyšší, než byla ta původní. Ten base heal je skoro o třetinu větší, což je pro Zin hráče úplně super čupr. A věřím, že v těch late game situacích, kde Zinova value není zas tak velká, pokud nemůže vyloženě skočit na to carry, tak to mnoha hráčům pomůže.
I když Zin je podle mě pořád relativně slabý hrdina teďka, tak uvidíme, jak to s ním pohne nebo ne. Conditioning a... Co je to za runu? Co je to za runu? Co to sakra je? Já to musím vygooglit. To není runa, kterou bych asi někdy použil. Oh my god, ježišmarja, to je tahle runa. To je runa, která ti dává bonusový armor a rezistence. Jak flat, tak procentuálně. A je to z toho důvodu, že já nehraju čempy, kteří by potřebovali scalovat s armorem a s rezistencema. Když už hraju něco, co je tanky, tak potřebuju sílu okamžitě. A jelikož to scaluje s procentama, je to hlavně čistě pro ty velký tanky, takže je to posunutý z 10. minuty na 12. Nevím proč, jestli je ta runa tak moc silná. Mně teda se nikdy nezdála nějak silná, spíš naopak. Takže proč ne? OK. Další buff na Face Rush? 40 až 60% movement speed, když seš melee hrdina. To je docela dost, ne? To je docela dost, podle mě. Vladimír ve skutečnosti není melee hrdina. To je jenom pro meleečka. No jako face rush na sus, ale hlavně... Ty, já ti teď přemýšlím, Karle. Co takový Echo? Jakože Echo by s tím letím mohl být fakt sranda, ještě s tím movement speedem, co má v kitu. Jako je tohle vlastně nepřímý buff ještě pro toho psíka, pro toho Nasuse. Je to buff pro zcela určitě Daria, který hraje Face Rush velmi často. Někdy hraje Conqueror, někdy Face Rush. Teďka bych řekl, že Face Rush bude lepší než Conqueror. No, nějak to bude muset ještě vymyslet. Jako na některý čempy to může být fakt hodně dobrý. Okay, one for all změny, to je nám asi k ničemu. No ale to je všechno z balančních změn. Akali, to si nemyslím. Akali je docela závislá na tom hrát Precision Strom. Tak jdeme zahrát ještě nějaký solo queue, ne? Tohle jsou teda změny 10.7, který brzo budou ve hře. A teďka pojďme ještě nějaký lížeš credence. Já zapnu queue a taky poděkuju a všem, kteří zatím dali subscribe nebo resub. Landis hodil subscribe, Landisi, děkuju ti moc krát. Hezky starý buff, užívej parádu. Knedlos hodil 4měsíční resub. Ahoj, jak je dneska? Samozřejmě naprosto výborně. I když já už jsem vám oběma děkoval, hoši, takže Not Die zhodil host pro 3 diváky, sorry, nespustil se alert, páč se spouští až od 5 diváků, ale děkuju moc.